Tak já vás vítám u dalšího videa a dneska bych chtěla mluvit o úspěchu. Protože Boží slovo se hojně věnuje tomu tématu a snad každý člověk touží být ve svém životě úspěšný. A co je důležité je to, že Bůh touží, aby člověk byl úspěšný, aby život, který zde na zemi žije, aby byl životem úspěchu, aby byl úspěšný. A Bůh netouží potom, aby život člověka byl úspěšný jenom v jedné oblasti nebo v některých oblastech, protože to dokáží do určité míry lidé i bez Boha mít například úspěch v práci nebo mít úspěch v rodině nebo v nějaké oblasti, ale není to tak, že by ten úspěch byl takový, že by byl ve všech oblastech. Že by se člověk podíval na toho člověka a člověk řekne, že to je úspěšný člověk a přitom myslí jenom na to, že má například úspěšnou práci nebo že má úspěšnou rodinu, že se mu daří v rodině nebo jinou oblast života. Ale Bůh touží potom, aby život člověka byl úspěšný úplně v každé oblasti, aby v každé oblasti člověk si mohl užívat úspěch. A je to tak, že do určité míry člověk může svým snažením získat nějaký úspěch do svého života, ale ale je to tak, že bez Boha člověk nedokáže získat úspěch v každé oblasti svého života. A takový úspěch, který je trvající, který prostě trvá a který je zaručený. A proto já bych dneska chtěla mluvit o záruce úspěchu, tak jak o tom mluví Boží slovo. Boží slovo pro úspěch používá takové slovo požehnání. A spoustu lidí neví, když se řekne slovo požehnání, co si vlastně pod tím vybavit, nebo co to vlastně je. A ve Starém Orientu lidé věřili, že je to nějaká taková životní síla, která člověku umožní to, aby byl úspěšný v životě. Ale požehnání, co vlastně znamená požehnání, je to nějaký vlastně nezasloužený dar od Boha, nebo je to dar od Boha, který zapříčiní tvůj úspěch. To znamená, že když člověk má požehnání, tak má úspěch. A já bych chtěla přečíst Genesis ze 39. kapitoly, kde se právě mluví o úspěchu a je tu napsané, že Hospodin byl s Josefem a proto byl úspěšný člověk. Hospodin byl s ním a všemu, co dělal, Hospodin dopřával v jeho rukou úspěch. Takže tady čteme o jednom božím muži, o Josefovi, který byl zrazen svými bratry a byl prodán do Egypta, do otroctví a sloužil tam jako otrok. Ačkoliv byl přední mezi svými bratry, jeho otec ho miloval, tak jeho bratři ho znenáviděli a prodali ho do Egypta, do otroctví. Ale tady Boží slovo odkrývá jeden vlastně klíč k úspěchu. Jedno to tajemství vlastně úspěchu a je tady napsané, že Hospodin byl s Josefem a proto byl úspěšný člověk. To znamená, že to největší tajemství úspěchu je, že člověk je úspěšný, pokud Bůh je s ním. Pokud Bůh je s ním, protože Bůh je původce veškerého požehnání, on je původce těch dobrých darů do života člověka. A proto ta největší záruka toho, že tvůj život bude úspěšný, že život každého člověka bude úspěšný v jakékoliv oblasti, je to, že Bůh je s ním. A to je ten klíč a proč vlastně, nebo jakým způsobem člověk si zajistí to, aby Bůh byl s ním. A to je úplně jednoduché, protože je to vlastně obrácené, že když člověk je s Bohem, tak Bůh je s ním. Takže to, co je důležité, když člověk se drží Boha, když je s Bohem, tak Bůh je vždycky s ním a proto člověk bude úspěšný. A co znamená vlastně být s Bohem? A Boží slovo o tom mluví jasně, že poznat Boha, nebo milovat Boha, nebo žít s ním a se naplňuje v tom, když člověk poslouchá Boží slovo, Boží přikázání, když žije podle Božího slova, protože Boží slovo je tou největší autoritou. Bůh všechno a veškerý úspěch, všechno to dobré schoval vlastně do svého slova, tam dal ty zaslíbení a proto je tak velmi důležité žít podle Božího slova, znát Boží slovo. Proto je dobré ho číst, proto je dobré chodit na bohoslužby, kde člověk slyší Boží slovo, kde se ho dotýká a může podle Božího slova měnit svůj život. A když člověk takto žije podle Božího slova, to znamená, že žije s Bohem, tak má záruku toho, že Bůh bude s ním, protože Boží slovo říká, že já tě neopustím, já tě nezanechám. A potom člověk může mít i tu jistotu, že bude úspěšný. A to největší vlastně požehnání, který Bůh dává, je požehnání věčného života.
to je ten největší dar, který Bůh dává člověku. A je to nejdůležitější, co člověk tady na zemi má získat do svého života. Protože to největší požehnání pro člověka je to, když může být s Bohem, když může poznávat Boha, když může mít vztah s Bohem. To je právě podstata věčného života. Že člověk, i když zemře tady na zemi tou přirozenou fyzickou smrtí, tak na věčnosti nebude oddělený od Boha, ale bude moct na věky přebývat s Bohem, být v jeho přítomnosti a žít v jeho lásce, v jeho milosti. Proto Bůh dává věčný život jako dar člověku. To znamená, že žádný člověk si ho nemůže jakýmkoliv způsobem zasloužit. Nemůžeš udělat nic pro to, aby si ohromil Boha a dostal to do svého života, protože Bůh to touží dávat jako dar. A dává to jako dar těm, kteří se právě podřídí Božímu slovu. To znamená, že přijmou to, co Boží slovo říká, že přijmou to, že Pán Ježíš Kristus, že Bůh Otec dal svého syna, Pána Ježíše Krista, aby on zemřel místo mě, místo každého jednoho člověka, aby vzal naše hříchy a on se stal tou vykupující obětí, tou cestou k Bohu Otci, tou cestou do nebes. A člověk, když uvěří tomu, že Pán Ježíš Kristus zemřel a na třetí den vstal z mrtvých a teď žije a přijme ho jako svého Pána, zachránce a spasitele, tak Boží slovo říká, že uvěříš-li ve svém srdci a vyznáš-li svými ústy, že Pán Ježíš Kristus je Pán, tak budeš spasen, budeš zachráněn. A to je ten dar, který Bůh ti touží dát ze všeho nejvíc. To je to největší požehnání, který člověk může získat, aby získal věčný život, jistotu spasení už tady na zemi, aby získal vztah s Bohem, mohl být s Bohem. A potom člověku se otevřel ty dveře, aby mohl Boha více poznávat a být více s ním. A když potom člověk se drží Boha a když je s Bohem, tak Bůh bude vždycky s ním, protože on nikdy nemůže být nevěrný, ale vždycky bude s člověkem a proto bude úspěšný. Proto můžeš mít úspěch v každé oblasti života a ten úspěch bude trvalý. A proto se můžeš na to spolehnout. Takže já bych i teďkom chtěla, aby jestli se vás to dotýkalo, abychom společně i přijali ten největší dar, to největší požehnání, který Bůh nám chce dát, a to je věčný život. A aby potom jsme vydali svoje životy Bohu takovým způsobem, že chceme být s ním a chceme, aby on byl vždycky s námi, vždycky na naší straně. A proto, abychom byli úspěšní ve všem, co děláme, ve všem, k čemu přiložíme svoji ruku v každé oblasti života. Tak se prosím i modlete a opakujte se mnou. A drahý nebeský Otče, já ti děkuji za to, že ty toužíš potom, aby můj život byl úspěšný, že jsi pro mě připravil úspěšný život a že toužíš, abych byla úspěšná v každé oblasti života. Já ti děkuji za to, že ty jsi odkryl to tajemství úspěchu, že když ty jsi se mnou, proto budu úspěšná. Já toužím být s tebou, aby ty jsi byl se mnou. A já ti děkuji za ten největší dar, který ty jsi dal, za to největší požehnání, za věčný život. Já ti děkuji za to, že dáváš věčný život jako dar. A já i teďkom přijímám tento dar. Já přijímám Pána Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele. Vyznávám, že věřím v jeho zástupnou oběť na kříži. Věřím v to, co on učinil, že on nesl moje hříchy místo mě a přijímám jeho oběť, přijímám jeho svatou krev a prosím, aby si mi odpustil všechny zlé věci, co jsem udělala, a aby si očistil můj život, aby si mě přijal. A já ti děkuji za to, že teďko je napsané moje jméno v knize života, že mi dáváš ten věčný život, že se nemusím bát smrti, a děkuji ti za to, že jsi pro mě otevřel tu cestu, abych mohla mít vztah s tebou, abych mohla být s tebou a ty budeš vždycky se mnou a proto budu úspěšná. Děkuji ti za to ve jménu Ježíše Krista. Amen. Tak se těším u dalšího videa.